Dobré jitro, hruško milá, jsi jak nevěstinka bílá. Krásně voní tvoje květy a těch včelek, co k ním letí. Hoš ohníčku, služebníčku, ať mi dobře peče pec. Hosté přijdou za chviličku, upeču jim lívanec. Jaký schon a jaký ruch, snad tleskají při hře děti, rozládíde do vesmáté. Ne, to ptáč si v okně sedí. Pěkně vítám, zácní hosté, ráda bych vás pohostila. Ale ve světničce prosté, no a vybrání poskrovnu. Nasypu vám hrasu z mísí. Zavrkej, holoubku, na tebe není. Zavrkej, panence, pro potěšení. Vrku, vrku, vrku. Zavrkal holoubec, zavrká víc. Panence úsměvem zjasní se líc. Vrku, vrku, vrku. Já mám hlad. Proč tu řveš? Já chci spát. Budu řvát. Schválně ať. Mlč už, říkám. Mámo. O, dceručky, květinky, děžde, co by tomu řekli lidé, že vstáváte se sluníčkem jako slučky brzo ráno? Když Káča pořád křičí. Ano? Když mám hlad. I ty, můj králi, vy jste ještě nesnídali. Marné všecko namáhání, čekám skoro odsvítání. No Popelce však neporučíš, že jo? Popelka, že je tím vina? Že je loudavá Alína? Snídaní mi nechce dát. A jak může člověk spát, když tu Káča pokřikuje? Hleďte na ní, tu je, tu je. Kéž bys mého domu byla, ve vránu se proměnila, ve vránu či kameni. Oh, mě nikdo neuvěří, jaké s tebou, se sirotou, jaké já mám trápení. Proč mě vyháníte z domu? Na zvonici zvonu hlásek poledne už vyzvání a ty nemáš ještě ani uvařenou snídani. Maminko, je ještě ráno, nám ši zvony vyzvánějí. Pospěš si a nezahálej, do konvice mléko nalej. Nalej mléko do konvice, dcerky budou krasavice. Mlíčko, to jim přidá krásy. Nepozoru, přelila si. Rozlila se malá kapka. Kapka, kapka, kapka malá. Rozhazuješ, kazíš, ničíš, jako kdyby všechno matka na silnici pozbírala. Snídaní chci. Počkej trošku, tu máš zatím marcipán. Dej mi taky. No tlustá už si dost. Ale dej mi. No nedám, ať máš dost. Neplač, neplač, dceruško má zlatá, svoje oči, krásné oči, ještě by si vyplakala. Tak, kde ta Popelka se fláká? No, tak. A teď jeste a mne poslouchejte. Povědět vám chci, co v kraji lidé si dnes povídají. Že prý u knížete pána bude velká muzika.
sezváno je z celé země mnoho panen krásných dam. A z té spousty kníže pán vybere nevěstu svoji. Pojedeme také, mámo. Pojedeme. A hned ráno. Teď však, co dělat víme? Na zámek se vystrojíme. Ach, tam bude tolik krásy. Ty běž učesat sestrám vlasy. Pomocí jim v oblékání. Krásné, ať jsou k pohledání. Co pak nejdřív uplést vlasy a co potom uplést šaty a co dále dát korále a co ještě střevíce, kam pak půjdou k muzice. Kačenko, jak ti to sluší? Jo, jak psovi oslí uši. Chlubila se Barka z rána, že si vezme kníže pána, by se mu líbila, tak si pusu umila. Lice rušky, květinky kněžné, nepodobáte se kněžně. No, to svého hašteření dobrého na něm nic není. Kočár už je vyzdoben. Na cestu do zámku připraven. Sestřičky milé, závidím vám vaši cestu, že poznáte knížecí nevěstu. Ráda bych vyjela s vámi. U stolu a drahých jídel ve své umouněné sukni od omastku odpověděl, byla bys tam pro smích všem. Avšak abys neřekla, že mé srdce dobré není, abys neměla tu dlouhou chvíli, máš na stole pobavení. Kupa hrachu na ošatce, přebírání dost a dost. No, poděkuj své dobré matce. Ráda bych děkovala, ráda bych se smála, za dobré slovíčko své srdéčko dala. No, štěstí. Naschledanou. Tak a nasedejme do kočáru. Pojedeme rychle k dvoru. Pojedeme jako páni. Pojedeme na zámek. Co ta psíčku? Stavil jsem se na chviličku v tom roští, ale jen na chviličku. Holoubkové z nebe letí. Pohleď, dárek neseme ti, navrch obyčejný, prostý, ale uvnitř krása sama. Zelená větvička lísky, ať je z keře u pastoušky, nebo z lesa kníže pána, stejně srdce potěší. Dám ji s vodou do sklenice. Prohlédni větvičku více, podívej se, jak se patří. Na větvičce tři oříšky, krčí se tu jako bratři. Velikou z nich radost mám, do truhlí je uschovám. O Vánocích přijdou děti, kolednice pro koledu. Dám jim prvný krné srdce medu a každému k oříšek. Oříšky jsou vzácné, drahé. Nevyrostly v běžném lese. Rozlouskni je, podívej se. No, když jinak nedáte. V oříšku jaderko žádné, ale drahocené šaty, zlatou nití jemně tkané, drahokami posázené, střevíček jak pro mou množku. A to, že je všechno pro mě, tolik krásy v našem domě v životě jsem neviděla. Dárek je tvůj, Popeluško, abys velkou radost měla. Jeden krůček, dva krůčky, k
tanci pozvu hrnečky. Jeden krůček, otáčku, k tanci pozvu vařečku. Jeden krůček, nakonec, k tanci pozvu naši pes. Popeluško, jak jsi hezká, nastrojená, nažehlená. Nepůjdeš k muzice dneska? Na zámku se koná bál. Kdo by o popelku stál, děvčata by tancovala, zatím já v koutku stála. Kdo by nechal na zahrádce, na záhonku z kytiček, nejhezčí bez povšimnutí? Pospěš tam, co zámek zvěží, u města na kopci leží. Třeba z tebe bude kněžna. Na co vy hned nemyslíte? Ale zámek s parkem a vše tam, stěny samý drahokam, jedenkrát bych vidět těla. Ovšak mísa plná hrachu. Ale neměj starostí a strachu, naše zobáčky jsou hbité, přeberou hrách okamžitě. Tak já půjdu. Půjde, braši! A co kočku, kočár, padí naší, sakra. Ten to. My snadno uděláme. Uděláte? Ale jak? No podívej se, jenom tak. Vidíš venku kočársta? Pověz ty mi, kopretínko, počítám tvé lístky bílé, co víš o mé dívce milé? Když prvně na zámku byla, všem hostům se zalíbila. Též podruhé na bál přišla, i mě znovu okouzlila. Dnes ji čekám po třetí. Neviděl jsi krásnou panu? Měla by tady už být. Měla by, když kníže ráčí. Bez ní se i slunko mračí. Ovšem, když kníže pán míní. Dvakrát zrovna o půlnoci proběhla zámeckou síní. Hop a skok a dveřmi ven, bílý závoj zasvit jen. A pak noc ji pohltila. Poraď, jaká moc a síla zachovala by mi krásku? Nevím, nevím, kníže pane. Hlídat ženskou, těžké jářku. Dohromady hlavy dejme, přemýšlejme. Přemýšlejme. Už to vím a už to mám. Jistě potěší se pán. Už to víš a už to máš? Věz, že odměna ti velká kine. Přiváže mi na řetěz. Jakže, co pak je to Bernardín? Ale to by nešlo. Východisko najdem jiné. Dejme hlavy dohromady. Přemýšlejme. Přemýšlejme, přemýšlejme. Smůlou nebo kolomazí? Mažou kočí panské vozy? Kolomazí, smůlou lepí. Švec, když na verpáku dřepí. A neruš moje povídání a slyš, co máš vykonat. Kudy běžela ta paní? No právě tudy, kníže pane. Rychle, jak srnka zmází. Právě tady na tom místě natřeš schody kolomazí. Panenka se chytí hladce. Jako moucha v mucholapce. Nevymyslel bych to líp. Teď už běžím, kníže pane. Běž, tu vílu musím mít. Do zámku již po třetí vedu svoje krásné děti na námluvy ke knížeti. Počkejte, nemohu s vámi, střevíček mě tlačí, mami. O zrnko písku nebo hrách pomohu ti. Ach, ich, ach, zrnko písku? Povídali. Velký balvan, To se člověk nasměje, jako by se velký balvan vešel káče do střevíce. Noha bolí víc a více. Pomozte mi, lidé zlatí. I pro pána.
Roztrhla jsem nové šaty. Já chci kámen z boty ven. Marně čekám celý den. Čekám tu jak chlapec malý. Dočkám-li se, nedočkám. Po dvakrát kníže ti pánu zmizela ta krasavice jako mlha na rybníce. A teď kníže vyhlíží, zda už znovu k zámku nejede, ta se kočár neblíží. Hostina má započít, pana má tady už dávno být. Dobrý den, náš kníže, pane. A též dobrý přeji. Zavítali jste dnes opět a nám bude veseleji. Líbím se ti, kníže, pane. Ale kdybych odpověděla, no, bylo by to málo, pano. A co kníže, a co já? Korále mám, bílou stuhu. Ale raději zavolám Ondřeje, sluhu. Do zámku vás doprovodí, hudebníci hrají v sále. No neřekl si kníže, ale... Ach, přesmutno kníže ti na vladařském trůně. Po krásné panence teď mu srdce stůně. Marněji vyhlíží, oči v dálku zvedá. Ani si nás nevšimne. Krásnější jste nadíne, leč mlčíte jako ryba. No nevíme, co mluvit víc. No štěbetejte jako husy na dvorečku u slepic. No ty, Baruško, znáš pěknou báseň? No jen překonej svoji bázeň. Tak já to zkusím. Zkus to, dítě, ať kníže pán uslyší tě. U lednice dítě stálo, z prna hrdla zpívalo, na tranzistor k tomu hrálo, do rytmu se kývalo. Ježíš, to jsi celé vymyslela, to není z Erbenova pera, on to přece napsal HP. Co? Panám, povedl se vtip? Básnička! No, roztomilá teda. A ta žába? Jaká žába? No tak ten čáp. Jaký čáp? Ale co na nohu ty žábě šláp? Ondřeji! No tak Ondřeji! Co je libo, pane milý? Dámy, uveď do zámku. Tanec zahájíme záhy. Ale kníže, pane drahý! Pospěšte si přece. Kudy? Vezmi, prosím, právě tudy. Ta zelená, ta má teda ale... No, budu tiše. I ty jeden! Pojď, pojď, tady za rohem můžem. Pomalu holubci přes ty meze, tak jak se popelka krásně veze, pomalu přes pole, přes příkop, jenom mě holoubku nevyklo. A jsme tady, u zámku. Na nebi už slunko zhaslo, nikde ani červánku. Pozdě jdeš, popelko, pozdě už. Vítej, pano! Dobrý den, není kníže rozezlen? Ale nemohl jsem se už dočkat jen. Myslel jsem, že už nepřijdeš, ale s tebou, moje milá, pryč je strach a smutek též. Kdyby mě tu nebylo, nebyla by žádná škoda. Vzpomínky by vzala voda. Ale dobře víš, že od té chvíle, co jsem tebe spatřil, mile, nemám žádné jiné volby. Pověz ty mi, krásná pano, jaké ty máš svoje jméno. Jak tě lidé u vás v kraji, jak pak tebe nazývají? Hezky i nehezky, vždycky stejně nezní. Já všem nedokážu dělat pomyšlení. Ty mi neřekneš jména svého? Ne, tak dej mi občanku to. Dej.
A nehledej v tom něco ilého. Budeš uklízečkou mojí. Je, když kníže pánu to stojí. Slavnostně, ať hudba hraje, uvedu tě do práce. My půjdeme a hnedka z kraje, v tanečku se zatočíme. Píseň ponese nás oba, jak labutě tichá voda. Ach, ať ta píseň smutek zhojí. Když kníže pánu to stojí, ale jenom na chviličku. Brzy musím spěchat zpátky. No to víš, že to bude jenom na chviličku. Teď už nejsem žádnej mladík. Proč se spěchá? Před půlnoční hodina nastala. Co pak si, Mařenko, dostala? Hubičku, taky hned vrať, nebo s tebou nebude chtít nikdo spát. O, různé zvyky lidi mají, ale kdo kdy viděl před půlnoci schody mít? Co to děláš, Ondřejčku? Nechci zámek pobouřit a ty tu křičíš jako chlapec, když mu vítr vezme čepec. Mažu schody kolomazí. No, ve světě jsem hodně viděl, ale tohle lidé drazí, mazat schody kolomazí o půlnoc před půlnocí svému pánu. A k čemu to, Ondřejčku? To je pořád vyptávání. Jako v ránu na vějíčku polapíme krásnou paní. Ve světě jsem hodně viděl, ale chytat krásnou panu na vějíčku jako v ránu? O, půjdu zpívat zase dál. Ano, ano, to je rozumné. Před půlnoční hodina nastala. Tato Mařenko dostala. Noci, noci tmavá, noci černá, každému teď před očima pláštěm temnoty měhal. No, marně kníže panu hlídal, zase ji neuhlídal. O, co pak se to tady třpití v noci? Hvězda z nebe spadla, zdá se, na zemi svítí. Ale střevíček mé krásné paní, jako kvítek na mé dlani. Fuj, ten smrdí. Ale nic už neváhám, lidí se teď pozeptám. Po střevíčku smrádečku svou panenku vyhledám. Popelnice, nevěrnice, nese vodu do světnice, nese vodu v putince, v roztrhané sukínce. Sestřičky, jsem také mladá, hrála bych si s vámi ráda, tancovala, zpívala si, věnečkem zdobila vlasy. No tak jestli si chceš s námi hrát, musíš napřed prádlo prát, vařit, smažit, žehlit, šít, nosit jídlo, motovidlo a Instagram založit. To je práce na setnění, na hraní nezbude čas. Ráda všechno dělám v domě, ale proč nemáte nikdy pro mě taky slova vlídného? Obejdi se bez něho. No tak já ti povím, jak na zámek bohatá přijela kněžna. Kočár ji přivezl, krásné měla šaty, hlavu ji zakrýval závoj celý zlatý. Nedivíš se trochu, Ani? Já jsem viděla tu paní. Seděla jsem na lavičce, právě k večeru to bylo, když okolo kočár projel. Jen to zaprášilo. Ty jsi ale drzá holka! Na lavičce maříš čas.
Posloucháš? Někdo sem jede. A co tě vede? Kníže náš! Vlaštovičko, lítáš po nebíčku. Neviděla jsi moji holubičku. Ulétla ze zámku zavřeného, ulétla do světa širokého. Jaká sláva mému domu, vítaj kníže. Čest. Taky čest. Nechci ani věřit tomu, že náš kníže jasný, vzácný, návštěvou se zastavil. Skočím rovnou do sednice, rudý koutek připravit. Nepřišel jsem na snídani, smrdí to až ven, ale ty mi pověs, milá paní, pověs mi, zda nějakou dceru máš. Dceru mám a jakou, kníže náš? Kecáš. Panenku, jak z růže květ. No, mám tady střevíček, krásný, zlatý, malinkatý a smradlavý. Zlatý střevíc, smradu nedbám. Tu je, koukej. Fuj. Fuj. Pana, která si ho obuje, chotimou se musí stát. Přiveď paní dceru svoji. O, dcera je stydlivá, pana. Jo, pana říkáš? Pana, doufám. Skočím se střevíčkem sama do její komůrky, malé. No ale nemeškej tam dlouho, nemám čas na to čekat. Neboj, hnedle bude hotová, ukážu jí jak na to. Ptáčku lítej přes ty lesy černé, zpívej, že tu pláče moje srdce věrné. Jaká to písnička hezká, ale buď smutná holčičko, šahajíček, když ne dneska přijde ráno raníčko. Pohleď! Střevíček, knížete pane, mé dcerušce krásně padne. Dal jsem slovo a i mé slovo pevnější jak skála, paní. Máte moje požehnání. Nuže, tak pojďme, nestrácejme Sakra. Čas. Pokračuj. Kde? Co se stalo, vyvolená moje? A to nic, jen rychle do kočáru. Kníže náš, co děláš? V kočáře pojedeš, bez patou povezeš. Co to, psíčku, povídáš? Psisko je do kůže, tě nakopu! Už to vidím, noha nejde do střevíce. Zmys očí podvodnice. Odpusť, kníže, nejvzácnější. Ale ještě jednu dceru mám, panu také. Hned se za ní podívám. Do komůrky za ní skočím. A i jí střevíček vyzkouším. Učiň tak, ale pospěš, paní. Lítej, ptáčku, lítej, přes ty lesy černé, zpívej, že tu pláče moje srdce věrné, zpívej, že tu pláče pro své chudé šaty.
myslí na ženicha, ale je bohatý. Znovu ta písnička hezká. Ne, smutní holčičko, nekrášlí tě šaty, leč tvé zlaté srdíčko. No, hleď, kníže pane, střevíček teď mé krásné srdce padne. No tak pojďme už. Co vzdycháš, má milá? To nic není, běžte honem do kočáru. Kníže náš, zle děláš, v kočáře pojedeš, bez prstou povezeš. Jedeš nic, psískou, půjdené, já tě skupu, že jsi to neuviděl. Ha, noha nejde do střevíce, další podvodnice. Ještě jednu dceru mají, před tebou ji ukrývají. A nepovídej, kde pak je ta pana? To jí střevíček šmudlavý náleží. Kdeže, pane, to je dcera nevlastní, umouněná, umaštěná od omastku, od povidel. Nemá žádné vychování, tak co, nestojí nám za hledání. A ty říkáš od omastku? Odpovídal, no to by mohla u mě tvařit. Pospěš si a dojdi pro ní. O, když tedy požaduješ. Popelice, popelice, pospěš, líná popelice. Ano, mama. Poklonit se knížeti. Pano milá, co pak je ti? Proč svou tvář, svá krásná líčka, před knížetem ukrýváš? Moje kněžna holubička, fláklo to s ní o zem. Ukaž, střevíček, teď i ty. Padne ti jak ulitý, dal jsem slovo a to platí. Stojí pevně jako hrad, ten slib. Kníže náš, dobře máš, v kočáře pojedeš, pravou panu možná si povezeš. Půjdeme již, paní moje. Chudá je nevěsta tvoje. Kdybych já měl, paní moje, 100 zámků a ty jenom smetáček a lopátku, přec budeš má uklízečka, asi 1000 pokojů tě denně čeká. Přec budeš má uklízečka, asi 1000 pokojů tě denně čeká. Kdybych byla zpěvačka od mistr Mos, na koncerty mizela ti noc o noc, řádila bych z Manu Destra na podiích a po klubech celého Česka. Řádila bych z Manu Destra na podiích a po klubech celého Česka. Kdybych já si chodíval hrát s loutkama, neděli co neděli nebyl doma, přec budeš má kamarádka, k tomu mému zalíbení budeš svolná. Přec budeš má kamarádka, k tomu mému zalíbení budeš svolná. A kdo nám bude si pan hrát, Popelko, co bude s námi? Nebojte se, milí moji, vezmu vás na cestu svoji.
Můj pán kníže jistě svolí. No ale jistě, na zámku je všeho dosti. Kostí, hrachu, dosytosti. Au, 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 Popoluško, sláva, sláva. Ty jsi naše dobrá máma. Jako dřív, když budeš vstávat, u okna ti bude mávat. A pěkně ti zavrkáme, protože tě rádi máme.